Ty ani nechci bydlo? Tam to kluží spojka, no. Jak se to zahřeje? Kdyby byla studená, chyťte na první šťouk. Teď? Konopníkovi ukradl helmu, ne, ty vole. To měl Venca, ne? Že jo? A nejlepší je ten šátek, co má. Akorát ten Venca měl celou, ten měl i kšilt, ne? Hezký, ty vole, ta jde. Ta jde ta helma, ty vole, ta je. Ta jde, tak to dáváš. Vyměním je tej plovák za nerozbalený Kinder vajíčko. Vyteče ten benzín, ne, co mu tvoří. Je tam. To píve vnitř? Moc ne, jo. Pij to na to pení tady, jo. Nechytne to? Víš, ne. Je tady Hans, ten má zkušenosti, jo. Your thoughts will soon be wandering the way they always do. When you're riding 16 hours, there's nothing much to do. And you don't
last cigarette, remembering what she said. What she said. Walk through my door, walk through my door, walk through my door.